barvách sousedícího. O uplynulém víkendu ovládlo Zlínský kraj hokejové derby mezi VHK Robev Vsetín a Berany Zlín. Hrálo se na Lapači a tak o vynikající atmosféru bylo postaráno. Vedení se proti předpokladům ujal v 7. minutě slabší soupeř ze Zlína. Z vlastního obraného pásma vyvezl kotouč Zdeněk Čáp, který napřáhl od modré čáry a trefil růžek vsetínské branky. Domácím na odpověď stačily pouhé 2 minuty. Luboš Rob nabral rychlost na pravém křídle, dostal se až do ostrého úhlu a vystřelil. Huf si nepohlídal prostor u bližší tyče a puk skončil za jeho zády. Aktivita se v Setínu vyplatila. V závěru první třetiny předvedl důraz Tom Ondračka a Valeši vedli 2-1. V polovině zápasu vybuchl Lapač po třetí. Střelu Smetany Huf nedokázal skrotit a z dorážky se prosadil Pavel Klhoufek. Přesilovku využili i Berani. Backendem se prosadil Martin Novák a Zlín se tak před druhou sirénou dostal na kontakt. Další gól padl až v samotném závěru. Hosté sáhli k powerplay, ale poslední slovo měl opět Vsetín. Puku se zmocnil Luboš Rob a ten určil konečný výsledek. Vsetín porazil Zlín 4-2.